Máš puštěnou? No, Mirášku. Mirášku, hámaj. Mamiky. Je to dobrý, Mirášku? Jo. Ham. Tak co? Dobrý to je. No ještě z druhé strany to oblížní, no. Co? Co, Bobánku? Co, ty tygříku? Co? Ještě? Už tam není. Jo, ještě, ježiš, to bylo. To bylo. Dobrý, už to vypni. Tak co, jaký to bylo? Co? No jo.